Studio Nádej uvádí. Janovo evangelium bylo napsané dvě generace po ukřižování Ježíše Krista. Jeho děj se odehrává v čase, kdy město Jeruzalém patřilo pod správu Římské říše. Ačkoliv v Římě patřilo ukřižování mezi obvyklé formy trestu, židovský zákon ho odmítal. Ježíš a jeho první následovníci byli Židé. Evangelium popisuje období do té doby nevídaných sporů a nepřátelství mezi principy Božího království, které hlásal Ježíš, a náboženskými tradicemi, které prosazovali židovští náboženští vůdci. Tento film se věrně drží Janova evangelia. Evangelium podle Jana. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha. To slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. Od Boha byl poslán člověk jménem Jan. Ten přišel proto, aby vydal svědectví o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. Jan sám nebyl tím světlem, ale přišel, aby o tom světle vydal svědectví. Bylo tu pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo do světa. Na světě byl, svět skrze něj povstal, ale svět ho nepoznal. Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastního nepřijali. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se Božími dětmi. Ti se nenarodili jen jako se rodí lidé, jako děti pozemských otců, nýbrž narodili se z Boha. A slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Spatřili jsme jeho slávu. Slávu, jakou má od Otce jednorozený syn, plný milosti a pravdy. Jan o něm vydával svědectví. To je ten, o němž jsem řekl, přichází za mnou. Ale je větší, protože tu byl dříve než já. Z jeho plnosti jsme byli obdarováni my všichni milostí za milostí. Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše. Milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista. Boha nikdy nikdo neviděl. Jednorozený syn, který je v náručí Otcově, nám o něm řekl. Toto je svědectví Janovo. Když k němu Židé z Jeruzaléma poslali kněze a levity, aby se ho otázali: Kdo jsi? Jan nic nepopřel, neváhal s odpovědí a otevřeně vyznal. Já nejsem Mesiáš. Jak to tedy je? Jsi Eliáš? Nejsem.
Jsi ten prorok? Ne, tak nám řekni, kdo jsi. Ať můžeme přinést odpověď těm, kdo nás poslali. Za koho se sám pokládáš? Jan odpověděl slovy proroka Izajáše. Jsem hlas volajícího na poušti. A volám, urovnejte cestu páně! Ti vyslaní byli z řad farizeů a otázali se Jana. Proč tedy křtíš, když nejsi ani Mesiáš, ani Eliáš, ani ten prorok? Já křtím vodou. Uprostřed vás stojí, koho vy neznáte. Ten, který přichází za mnou. Jemu nejsem hoden ani rozvázat řemínek u jeho obuvi. To se stalo v Betanii, na druhém břehu Jordánu, kde Jan křtil. Druhého dne spatřil Jan Ježíše, jak jde k němu, a řekl: Hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. To je ten, o němž jsem řekl. Za mnou přichází někdo větší, neboť byl dříve než já. Já jsem nevěděl, kdo to je, ale přišel jsem křtít vodou proto, aby ho poznal Izrael. Jan vydal svědectví. Spatřil jsem, jak duch se stoupil jako holubice z nebe a zůstal na něm. A já jsem stále nevěděl, kdo to je, ale ten, který mě poslal křtít vodou, mi řekl: Na koho spatříš sestupovat ducha a zůstávat na něm, to je ten, který křtí duchem svatým. Já jsem to viděl a dosvědčuji, že toto je syn Boží. Druhého dne tam byl opět Jan se dvěma ze svých učedníků. Spatřil Ježíše, jak jde okolo, a řekl: Hle, beránek Boží. Ti dva učedníci slyšeli, co řekl, a šli za Ježíšem. Když se Ježíš obrátil a uviděl, že jdou za ním, otázal se jich. Co chcete? Kde bydlíš? Kde bydlíš? Rabi, rabi. Což přeloženo znamená mistře. Pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli, kde bydlí, a zůstali ten den u něho. Bylo kolem 4 hodin odpoledne. Jeden z těch dvou byl Ondřej, bratr Šimona Petra. Vyhledal nejprve svého bratra Šimona a řekl mu: Nalezli jsme Mesiáše. Což je v překladu Kristus. Toho, co nás spasí. Pojď! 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 Přivedl ho k Ježíšovi. Ježíš na něj pohleděl a řekl: Ty jsi Šimon, syn Janův. Budeš se jmenovat Kéfas. Kéfas je hebrejsky Petr. A to slovo znamená skála.
druhého dne se Ježíš rozhodl vydat na cestu do Galileje. Vyhledal Filipa a řekl mu: Následuj mě. Filip byl z Betsaidy, města Ondřejova a Petrova. Filip zase vyhledal Natanaela a řekl mu: Nalezli jsme toho, o němž psal Mojžíš v zákoně a o kterém mluvili proroci. Ježíše, syna Josefova z Nazareta. Co může vzejít z Nazareta dobrého? Pojď a přesvědč se. Ježíš spatřil Natanaela, jak k němu přichází, a řekl o něm: Hle, pravý Izraelec. V němž není lsti. Odkud mě znáš? Dříve, než tě Filip zavolal, viděl jsem tě pod fíkem. Jsi to ty. Mistře, ty jsi syn Boží. Ty jsi král Izraele. Ty věříš proto, že jsem ti řekl, viděl jsem tě pod fíkem? Uvidíš věci daleko větší. Amen, pravím vám. Uzříte nebesa otevřená a anděli Boží vystupovat a sestupovat na syna člověka. Třetího dne byla svatba v Káně Galilejské. Byla tam i Ježíšova matka. Na svatbu byl pozván také Ježíš a jeho učedníci. Když se nedostávalo vína, řekla Ježíšovi jeho matka: Už nemají víno. Ježíš jí řekl: Ženo, co ode mě žádáš? Ještě nepřišla má hodina. Udělejte, cokoliv vám nařídí. Bylo tam 6 kamenných nádob na vodu, určených k židovskému očišťování. Tak, jak bylo zvykem. Každá na 2 až 3 vědra. Naplňte nádoby vodou. I naplnili je až po okraji. Teď z nich naberte a doneste správci hostiny. Pojďte! Učinili tak. A jakmile správce hostiny ochutnal vodu proměněnou ve víno, nevěděl, odkud je. Ale služebníci, kteří vodu nabírali, to věděli.
Správce šel za ženichem. Každý člověk podává nejprve dobré víno a teprve, když už se hosté napijí, víno horší. Ty jsi však uchoval dobré víno až pro tuto chvíli. Tak učinil Ježíš v Káně Galilejské počátek svých znamení a zjevil svou slávu. A jeho učedníci v něho uvěřili. Potom odešel Ježíš, jeho matka, bratři i učedníci do Kafarnaum a zůstali tam několik dní. Byly blízko židovské Velikonoce a Ježíš se vydal na cestu do Jeruzaléma. V chrámu našel prodavače dobytka, ovcí a holubů i penězoměnce, jak sedí za stoly. V chrámu se něco děje. Pojďme. Udělal si z provazů bič a všechny z chrámu vyhnal. I s ovcemi a dobytkem. Dajte pryč! Ven! Všichni ven! Ven! Směnárníkům rozházel mince, stoly zpřevracel, a prodavačům holubů poručil. Pryč si odtud! Nedělejte z domu mého otce tržiště! Jeho učedníci si vzpomněli, že je psáno: horlivost pro tvůj dům mne stráví. Židé mu řekli: jakým znamením nám prokážeš, že toto smíš činit? Zbořte tento chrám a ve třech dnech jej postavím. Ty jej chceš postavit za 3 dny? Trvalo 46 let, než postavili tento chrám. On však mluvil o chrámu svého těla. Když byl pak vzkříšen z mrtvých, rozpomenuli se jeho učedníci, že to říkal, a uvěřili písmu i slovu, které Ježíš pověděl. Když byl Ježíš v Jeruzalémě o velikonočních svátcích, mnozí uvěřili v jeho jméno, protože viděli znamení, která činil. Ježíš jim však nesvěřoval, kdo je, poněvadž všechny lidi znal. Nepotřeboval, aby mu někdo o někom říkal svůj soud. Sám dobře věděl, co je v člověku. Mezi farizeji byl člověk jménem Nikodém, člen židovské rady. Jedné noci přišel k Ježíšovi. Mistře, vím, že jsi učitel, který přišel od Boha. Neboť nikdo nemůže činit ta znamení, která činíš ty, není-li Bůh s ním. Pravím tobě, nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit království Boží. Jak se může člověk narodit, když už je starý?
nemůže přece vstoupit do těla své matky a podruhé se narodit. Pravím tobě. Nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže vejít do království božího. Co se narodilo z těla, je tělo. Co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se narodit znovu. Vítr. Vítr vane kam chce. Jeho zvuk slyšíš, ale nevíš, odkud přichází a kam směřuje. Tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Jak se to může stát? Ty jsi učitel Izraele. A tohle nevíš? Amen, amen, pravím tobě. Že mluvíme o tom, co známe a svědčíme o tom, co jsme viděli. Ale vy naše svědectví nepřijímáte. Jestliže nevěříte, když jsem k vám mluvil o pozemských věcech, jak uvěříte, budu-li mluvit o nebeských? Nikdo nevstoupil na nebesa, leč ten, který sestoupil z nebes, syn člověka. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka, aby každý, kdo v něj věří, měl život věčný. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl svět spasen. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, již je odsouzen, neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného syna Božího. Soud pak je v tom, že světlo přišlo na svět, ale lidé si zamilovali více tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Neboť každý, kdo dělá něco špatného, nenávidí světlo a nepřichází k světlu, aby jeho skutky nevyšly najevo. Kdo však činí pravdu, přichází k světlu, aby se ukázalo, že jeho skutky jsou vykonány v Bohu. Potom Ježíš odešel se svými učedníky do judské země, tam s nimi pobýval a křtil. Také Jan křtil v Ainon, blízko Salim, protože tam byl dostatek vody. Lidé přicházeli a dávali se křtít. To bylo ještě před Janovým uvězněním. Jednou mezi učedníky Janovými a Židy došlo ke sporu o očišťování. Mistře, vzpomínáš na toho muže, který byl s tebou na druhém břehu Jordánu? O něm si vydal dobré svědectví. Nyní sám křtí a všichni chodí k němu. Člověk si nemůže nic přisvojit, není-li mu to dáno ze nebe. Vy sami jste svědkové, že jsem řekl, já nejsem Mesiáš, ale jsem vyslán jako jeho předchůdce. Ženich je ten, kdo má nevěstu. Ženichův přítel, který u něho stojí a čeká na jeho rozkaz, upřímně se raduje, když uslyší ženichův hlas a také má radost dovršena. Protože on musí růst. Já však se menšit. Kdo přichází z hůry, je nade všecky. Kdo pochází ze země, náleží zemi a mluví o pozemských věcech. Kdo přichází z nebe, je nade všecky. Svědčí o tom, co viděl a slyšel, ale jeho svědectví nikdo nepřijímá. Kdo však jeho svědectví přijal, potvrdil tím, že Bůh je pravdivý. Ten, koho poslal Bůh, mluví slova Boží, neboť Bůh udílí svého ducha v plnosti. Otec miluje syna a všecku moc dal do jeho rukou. Kdo věří v syna, má život věčný. Kdo syna odmítá, neuzří život, ale hněv Boží na něm zůstává. Když se pán dověděl, že farizeové uslyšeli, jak on získává a křtí více učedníků než Jan, ač Ježíš sám nekřtil, nýbrž jeho učedníci, opustil Judsko a odešel opět do Galileje. Musel však projít Samařskem.
Na té cestě přišel k samařskému městu jménem Sychar, v blízkosti pole, jež dal Jákob svému synu Josefovi. Tam byla Jákobova studna. Ježíš unaven cestou usedl u té studny. Bylo kolem poledne. Tu přichází samařská žena, aby načerpala vody. Dej mi napít. Jeho učedníci odešli předtím do města, aby nakoupili něco k jídlu. Jak ty jako Žid můžeš chtít ode mne, Samařanky, abych ti dala napít? Židé se totiž se Samařany nestýkají. Kdybys znala, co dává Bůh a věděla, kdo ti říká, abys mu dala napít, požádala bys ty jeho. A on by ti dal vodu živou. Pane, ani vědro nemáš a studna je hluboká. Kde tedy vezmeš tu živou vodu? Jsi snad větší než náš praotec Jákob, který nám tuto studnu dal, sám z ní pil. Stejně jako jeho synové i jeho stáda. Každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Kdo by se však napil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit už navěky. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vyvěrajícím k životu věčnému. Pane, dej mi té vody, abych už nikdy nežíznila a nemusela už sem chodit pro vodu. Jdi, zavolej svého muže. Nemám muže. Správně si odpověděla, že nemáš muže. Vždyť jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš nyní, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Pane, vidím, že jsi prorok. Naši předkové uctívali Boha na této hoře, ale vy říkáte, že místo, na němž má být Bůh uctíván, je v Jeruzalémě. Věř mi, ženo, že přichází hodina, kdy nebudete ctít otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Vy uctíváte, co neznáte. My uctíváme, co známe, neboť spása je ze Židů. Ale přichází hodina. Ano, již je tu. Kdy ti, kteří Boha opravdově ctí, budou ho uctívat v duchu a v pravdě. A otec si přeje, aby ho lidé takto ctili. Bůh je duch. A ti, kdo ho uctívají, mají tak činit v duchu a v pravdě. Vím, že přichází Mesiáš. Ten, až přijde, oznámí nám všecko. Já jsem to. Ten, který k tobě mluví. V tom přišli jeho učedníci a divili se, že rozmlouvá s ženou. Nikdo však neřekl, nač se jí ptáš, nebo proč s ní mluvíš. Žena tam nechala svůj džbán, odešla do města a řekla lidem. Je to Mesiáš. Pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všecko, co jsem dělala. Není to snad Mesiáš? Co to říkáš? Vyšli tedy z města a šli k Ježíšovi. Mezitím ho prosili jeho učedníci. Mistře, pojas něco. On jim ale řekl. Já mám k nasycení pokrm, který vy neznáte. Učedníci si mezi sebou říkali, přinesl mu snad někdo něco k jídlu? Můj pokrm jest, abych činil vůli toho, který mě poslal a dokonal jeho dílo. Neříkáte snad, ještě 4 měsíce a budou žně? Hle, pravím vám, pozvedněte zraky a pohleďte na pole, že již zbělela ke žni. Již přijímá odměnu ten, kdo žne a zhromažďuje úrodu k věčnému životu, aby se společně radovali. Rozsévač i žnec. Přitom je pravdivé řečení, že jeden rozsévá a druhý žne. Protože já jsem vás poslal, abyste žali tam, kde jste nepracovali. Jiní pracovali před vámi. A vy v jejich práci pokračujete. Mnoho Samařanů z onoho města uvěřilo v Ježíše pro slovo té ženy, která svědčila. Všecko mi řekl, co jsem dělala. Když k němu ti Samařané přišli, prosili ho, aby u nich zůstal. I zůstal tam 2 dny. Ježíš, Mesiáš. A ještě mnohem víc jich uvěřilo pro jeho slovo. Oné ženě pak říkali,
Teď už věříme ne pro to, co s nám ty o něm řekla. Sami jsme ho slyšeli a víme, že toto je opravdu spasitel světa. Po dvou dnech odešel Ježíš odtamtud do Galileje. Sám totiž dosvědčil, že prorok nemá vážnost ve své vlasti. Když přišel do Galileje, galilejští jej přijali, protože viděli všecko, co učinil v Jeruzalémě o svátcích, které tam také slavili. Přišel tedy opět do Kány Galilejské, kde předtím proměnil vodu ve víno. Kafarnaum byl jeden královský služebník, jehož syn byl nemocen. Když uslyšel, že Ježíš přišel z Judska do Galileje, vydal se k němu a prosil ho, aby přišel a uzdravil jeho syna, který byl už blíze k smrti. Věříte mi jen tehdy, vidíte-li znamení a zázraky? Pane, pojď se mnou. Pojď, než mé dítě umře. Jdi. Tvůj syn je živ. Služebník uvěřil slovu, které mu Ježíš řekl, a šel. Ještě když byl na cestě, šli mu naproti jeho sluhové a oznámili mu. Tvůj syn žije. Zeptal se ho, v kterou hodinu se mu začalo dařit lépe. Včera hodinu popolední mu přestala horečka. Tu otec poznal, že to bylo právě v tu chvíli, kdy mu Ježíš řekl. Tvůj syn je živ. Uvěřil v Ježíše. On i všichni v jeho domě. Toto druhé znamení učinil Ježíš opět v Galileji, kam přišel z Judska. Potom byly židovské svátky a Ježíš se vydal do Jeruzaléma. V Jeruzalémě je u ovčí brány rybník, hebrejsky zvaný Bethesda, a u něho pět sloupořadí. V nich lehávalo množství nemocných, slepých, chromých a ochrnutých. Byl tam i jeden člověk nemocný již 38 let. Ježíš spatřil, jak tam leží, a poznal, že je už velmi dlouho nemocen. Chceš být zdrav? Pane, nemám nikoho, kdo by mě donesl do rybníka, jakmile se voda rozvíří. Než se tam dostanu, jiný mě předejde. Vstaň. Vezmi své lože a choď. Hned byl ten člověk uzdraven.
vzal své lože a chodil. Toho dne však byla sobota, proto Židé řekli tomu uzdravenému. Dnes je sobota a proto nesmíš nosit lože. Je to proti našemu zákonu. Ten, který mě uzdravil, mi řekl, vezmi své lože a choď. Kdo je ten člověk, který to řekl? Ale uzdravený nevěděl, kdo to je, neboť Ježíš se mu ztratil v zástupu, který tam byl. Později vyhledal Ježíš toho člověka v chrámě. Hle, jsi zdrav. Víc už ale nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Ten člověk šel a oznámil Židům, že je to Ježíš, kdo ho uzdravil. A proto Židé začali Ježíše pronásledovat, že takové věci dělal v sobotu. On však jim odpověděl. Můj otec pracuje neustále. Proto i já pracuji. To bylo příčinou, že Židé ještě více usilovali Ježíše zabít. Protože nejen, že znesvěcoval sobotu, ale dokonce nazýval Boha vlastním otcem. A tak se mu stavěl naroveň. Ale Ježíš jim řekl. Pravím vám, syn nemůže sám od sebe činit nic, než to, co vidí činit otce. Co činí otec, stejně činí i jeho syn. Vždyť otec miluje syna a ukazuje mu všecko, co sám činí. A ukáže mu ještě větší skutky, takže úžasnete! Jako otec mrtvé křísí a probouzí je k životu, tak i syn probouzí k životu ty, které chce. Otec nikoho nesoudí. Ale všechen soud dal do rukou synovi, aby všichni ctili syna jako ctí otce. Kdo nemá v úctě syna, nemá v úctě ani otce, který ho poslal. Amen, amen, pravím vám. Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný a nepodléhá soudu, ale přešel již ze smrti do života. Amen, amen. Pravím vám, přichází hodina, ano, už je tu, kdy mrtví uslyší hlas Božího syna a ti, kteří uslyší, budou žít. Neboť jako otec má život sám v sobě, tak dal i synovi, aby měl život sám v sobě. A dal mu moc konat soud, poněvadž je syn člověka. Nedivte se tomu. Neboť přichází hodina, kdy všichni v hrobech uslyší jeho hlas a vyjdou. Ti, kdo činili dobré, vstanou k životu. A ti, kdo činili zlé, budou vzkříšeni k odsouzení. Sám od sebe nemohu dělat nic. Jak mi Bůh přikazuje, tak soudím. A můj soud je spravedlivý, neboť nehledám vůli svou, ale vůli toho, který mě poslal. Svědčím-li jen já sám o sobě, mé svědectví není pravé. Je tu však jiný, který o mě svědčí. A toto svědectví o mně je pravé. Poslali jste k Janovi posly a on vydal svědectví pravdě. Já nepotřebuji svědectví od člověka, ale říkám to proto, abyste vy byli spaseni. Jan byl svíce, hořící a zářící a vy jste se chtěli na chvíli radovat v jeho světle. Svědectví, které mám já, je větší než Janovo. Skutky, jež mi můj otec svěřil, abych je vykonal. Tyto skutky svědčí o tom, že mě otec poslal. A sám otec, který mě poslal, vydal o mě svědectví. Vy jste však nikdy neslyšeli jeho hlas. Ani jste nespatřili jeho tvář. A jeho slovo ve vás nezůstává, poněvadž nevěříte tomu, koho on poslal. Zkoumáte písma a myslíte si, že v nich máte věčný život. A právě písma svědčí o mně. Ale vy nechcete přijít ke mně, abyste měli život.
Nečekám slávu od lidí. Ale o vás jsem se přesvědčil. Znám vás a vím, že v sobě nemáte lásku k Bohu. A je posedlý. Přišel jsem ve jménu svého otce a nepřijímáte mě. Co to říká? Kdyby přišel někdo ve svém vlastním jménu, toho přijmete. Jak byste mohli uvěřit, když oslavujete sebe navzájem, ale nehledáte slávu od samého Boha? Jak byste mi mohli věřit? Nedomnívejte se, že já budu na vás u otce žalovat. Mojžíš, v něho jste složili svou naději, je vaším žalobcem. Kdybyste opravdu věřili Mojžíšovi, věřili byste i mně, neboť on psal o mně. Nevěříte-li tomu, co on napsal, jak uvěříte mým slovům? Co to znamená? Myslel. Nerozumím tomu. Potom odešel Ježíš na druhý břeh Tiberiackého jezera v Galileji. Šel za ním velký zástup, poněvadž viděli znamení, která činil na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Byly blízko židovské svátky velikonoční, když se Ježíš rozhlédl a viděl, že k němu přichází četný zástup. Kde nakoupíme chleba, aby se všichni najedli? To však řekl Filipovi proto, aby ho zkoušel. Sám už totiž věděl, co chce učinit. Ani za 200 denárů chleba nepostačí, aby se na každého aspoň něco dostalo, třeba jen kousek. Ondřej, bratr Šimona Petra, na to řekl. Je tu jeden chlapec, který má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro tolik lidí? Ať se všichni posadí. Na tom místě bylo mnoho trávy. Posadili se tedy, mužů bylo asi 5000. Pak vzal Ježíš chleby, vzdal díky, a rozdílel sedícím. Stejně i ryby. Všichni si brali, kolik kdo chtěl. Když se nasytili, řekl Ježíš svým učedníkům. Seberte zbylé chleby, aby nic nepřišlo na zmar. Sebrali je tedy a naplnili 12 košů nalámanými díly, které z těch 5 ječných chlebů po jídle zbyly.
Když lidé viděli znamení, které Ježíš učinil, říkali: opravdu je to ten prorok, který má přijít na svět. Když Ježíš poznal, že chtějí přijít a zmocnit se ho, aby ho provolali králem, odešel opět nahoru zcela sám. Když nastal večer, sestoupili jeho učedníci k jezeru, vstoupili na loď a jeli na druhý břeh do Kafarnaum. Už se setmělo a Ježíš s nimi stále ještě nebyl. Jezero se vzdouvalo mocným náporem větru. Učedníci veslovali asi 25 nebo 30 stadií, spatřili Ježíše, jak kráčí po jezeře. Když se přiblížil k lodi, zmocnil se jich strach. Nebojte se. Já jsem. Chtěli jej vzít na loď. Hned se loď ocitla u břehu, k němuž jeli. Zástup zůstal na protějším břehu jezera. Druhého dne si uvědomili, že tam byl jen jeden člun a že Ježíš na něj nevstoupil společně se svými učedníky, ale že učedníci odjeli sami. Jiné čluny z Tiberiády však přistály nedaleko místa, kde jedli chléb, nad nímž pán vzdal díky. Když tedy zástup shledal, že Ježíš ani jeho učedníci tam nejsou, vstoupili na ty čluny a jeli ho do Kafarnaum hledat. Když jej na druhém břehu jezera nalezli, řekli mu: mistře, kdy ses sem dostal? Pravím vám, hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale proto, že jste jedli chléb. Neusilujte o pomíjející pokrm, ale o pokrm zůstávající pro život věčný. Ten vám dá Syn člověka, jemuž jeho otec, Bůh, vtiskl svou pečeť. Jak máme jednat, abychom konali skutky Boží? Žádá, abyste věřili v toho, koho on poslal. Jaké znamení učiníš, abychom je viděli a uvěřili ti? Naši otcové jedli na poušti manu, jak je psáno. Dal jim jíst chléb z nebe. Pravím vám, chléb z nebe vám nedal Mojžíš. Pravý chléb z nebe vám dává můj otec. Neboť boží chléb je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nebude hladovět. A kdo věří ve mne, nebude žíznit. Ale řekl jsem vám, viděli jste mě? A přece nevěříte. Všichni, které mi otec dává, přijdou ke mně. A kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Neboť jsem sestoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale abych činil vůli toho, který mě poslal. A vůle mého otce jest, abych nestratil nikoho z těch, které mi dal, ale abych je všechny vzkřísil v poslední den, neboť to je vůle mého otce.
aby každý, kdo vidí syna a věří v něho, měl život věčný. A já jej vzkřísím v poslední den. Židé proti němu reptali, že řekl: já jsem chléb, který sestoupil z nebe. Což tohle? Není Ježíš, Ježíš, syn Josefův. Vždyť známe jeho otce, jeho matku. Jak tedy může říkat: sestoupil jsem z nebe? Musí nám to nějak vysvětlit. Izajášovi se píše, že Mesiáš přijde. Narodí se jako král. Je to Mesiáš? Musí to nějak dokázat. Nereptejte mezi sebou! Nikdo nemůže přijít ke mně, jestliže ho nepřitáhne otec, který mě poslal. A já ho vzkřísím v poslední den. Je psáno v prorocích: všichni budou vyučeni od Boha. Každý, kdo slyšel otce a vyučil se u něho, přichází ke mně. Ne, že by někdo otce viděl. Jen ten, kdo je od Boha, viděl otce, pravím vám. Kdo věří, má život věčný. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který sestupuje z nebe. Kdo z něho jí, nezemře. Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo dané za život světa. Židé se mezi sebou přeli. Jak nám můžeš dát k jídlu své tělo? Je to rouháč, je to amen, rouháč. Amen, pravím vám. Nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Neboť mé tělo je pravý pokrm a má krev pravý nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně. A já v něm. Jako mne poslal živý otec. A já mám život z otce. Tak i ten, kdo mne jí, bude mít život ze mne. Toto je ten chléb, který sestoupil z nebe. Ne jako jedli vaši otcové a zemřeli. Kdo jí tento chléb, živ bude na věky. To řekl Ježíš, když učil v synagóze v Kafarnaum. Když to jeho učedníci slyšeli, mnozí z nich řekli: to je hrozná řeč, kdo to může poslouchat? Ježíš poznal, že učedníci na to reptají, a řekl jim: nad tím se urážíte? Co to poví? Netuší. Vůbec netuší. Co až uvidíte syna člověka vystupovat tam, kde byl dříve? Duch dává život. Tělo nic neznamená. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a život. Ale někteří z vás nevěří. Ježíš totiž od počátku věděl, kteří nevěří. A kdo je ten, který ho zradí? Proto jsem vám pravil, že nikdo ke mně nemůže přijít, není-li mu to dáno od otce. Od té chvíle ho mnoho jeho učedníků opustilo a už s ním nechodili. Co vy? I vy chcete odejít? Pane, ke komu bychom šli? Ty máš slova věčného života. A my jsme uvěřili a poznali, že ty jsi ten svatý Boží, kterého poslal Bůh.
Nevyvolil jsem si vás 12. A jeden z vás je ďábel. Mínil Jidáše, syna Šimona Iškariotského. Ten ho totiž měl zradit. Jeden z 12. Potom chodil Ježíš po Galileji. Nechtěl chodit po Judsku, protože mu Židé ukládali o život. Byli blízko židovské svátky stánků a jeho bratři mu řekli: jdi odtud do Judska, aby tam tvoji učedníci viděli skutky, které činíš. Nikdo nezůstává se svými skutky v ústraní, chceli být známý. Činíš-li takové věci, ukaž se světu. Ani jeho bratři v něj totiž nevěřili. Můj čas ještě nenastal. Ale pro vás je čas stále vhodný. Vás nemůže svět nenávidět, mne však ano, protože ukazuji na jeho zlé skutky. Vy na svátky jděte. Já na tyto svátky nejdu, protože můj čas se dosud nenaplnil. To jim řekl a zůstal v Galileji. Když jeho bratři odešli na svátky do Jeruzaléma, tu šel také on, ale nepozorovaně, aby se o tom nevěděl. Židé ho o svátcích hledali a říkali, kde je. Bylo o něm mezi lidmi mnoho dohadů. Jedni říkali, je dobrý, jiní říkali, není, vždyť svádí lid. Ne. Nikdo ovšem ze strachu před Židy o něm nemluvil veřejně. Když už bylo uprostřed svátků, vstoupil Ježíš do chrámu a učil. Židé se divili a říkali: jak to přijde, že se tak dobře vyzná v písmech, když se neučil? Mé učení není mé, ale toho, kdo mě poslal. Kdo chce činit jeho vůli, pozná, zda je mé učení z Boha, nebo mluvím-li sám za sebe. Kdo mluví sám za sebe, hledá svou vlastní slávu. Kdo však hledá slávu toho, který ho poslal, ten je pravdivý a není v něm nepravosti. Nedal vám Mojžíš zákon? A nikdo z vás zákon neplní. Proč mě chcete zabít? Jsi posedlý zlým duchem? Kdo tě chce zabít? Jediný skutek jsem učinil. A všichni se divíte. Mojžíš vám dal obřízku, ne že by pocházela teprve od Mojžíše, je od praotců. A vy obřezáváte člověka i v sobotu. Přijímá-li člověk v sobotu obřízku, aby byl dodržen Mojžíšův zákon, proč se na mne zlobíte, že jsem v sobotu uzdravil celého člověka? Nesuďte podle zdání, ale suďte spravedlivě. Tu řekli někteří jeruzalémští: není to ten, kterého chtějí zabít. A hleďte, mluví veřejně a nic mu neříkají. Pane, pane. Snad nedošli před ní muži opravdu k poznání, pane, že je to Mesiáš. Ale o tomto člověku víme, pane, odkud je. Až přijde Mesiáš, nikdo nebude vědět, odkud je. Tu Ježíš, když učil v chrámě, hlasitě zvolal: znáte mě a víte také, odkud jsem. A přece jsem nepřišel sám od sebe, ale poslal mě ten, který je pravdivý. Toho vy neznáte, já však ho znám, neboť jsem od něho a on mě poslal. Tehdy se ho chtěli zmocnit. Ale nikdo na něj nevstáhl ruku, neboť ještě nepřišla jeho hodina. Ale mnozí ze zástupu v něj uvěřili. Až přijde Mesiáš, bude snad činit více znamení než on? Farizeové se doslechli, že se to v zástupu o něm říká. A tak společně s velekněžími poslali chrámovou stráž, aby ho zatkli.
Ještě krátký čas, budu s vámi. Pak odejdu k tomu, který mě poslal. Budete mě hledat, ale nenajdete. A kde jsem já, tam vy přijít nemůžete. Židé si říkali mezi sebou, kam hodlá jít, že ho nenajdeme. Chce snad jít mezi pohany a tam učit? Co znamenají slova, již řekl, budete mě hledat a nenajdete mne? Kde jsem já, vy nemůžete přijít. Jak to myslel? V poslední velký den svátků Ježíš vystoupil a zvolal. Jestliže kdo žízní a věří ve mne, ať přijde ke mně a pije. A jak praví písmo, proudy živé vody poplynou z jeho nitra. To řekl Ježíš o duchu, jejž měli přijmout ti, kteří v něj uvěřili. Dosud totiž duch nebyl dán, neboť Ježíš ještě nebyl oslaven. Když někteří ze zástupu slyšeli ta slova, říkali: to je skutečně ten prorok. Což přijde Mesiáš z Galileje? Neříká písmo, že Mesiáš vzejde z potomstva Davidova a z města Betléma, odkud byl David? A tak došlo v zástupu kvůli němu k roztržce. Někteří z nich ho chtěli zadržet, ale nikdo na něj nevstáhl ruku. Chrámová stráž se vrátila k velekněžím a farizeům a ti se jich ptali. Proč jste ho nepřivedli? Ještě nikdo nikdy takto nemluvil. I vy jste se dali svést? Uvěřil v něj někdo z předních mužů či farizejů? Jen tahle chátra, která nezná zákon. Kletba na ně! Jeden z nich, Nikodém, který za Ježíšem již předtím přišel, jim řekl. Odsoudí náš zákon někoho, aniž ho napřed vyslechne, dříve než zjistí, čeho se dopustil? Ale nejsi také ty z Galileje? Hledej v písmu a uvidíš, že z Galileje prorok nepovstane. Všichni se vrátili do svých domovů. Ježíš však odešel na Olivovou horu. Na úsvitě přišel opět do chrámu a všechen lid se k němu shromažďoval. On se posadil a učil je. Tu k němu zákonníci a farizeové přivedou ženu přistiženou při cizoložství. Postaví ji doprostřed a řeknou mu. Mistře! Tato žena byla přistižena při činu jako cizoložnice. V zákoně nám Mojžíš přikázal takové ženy kamenovat. Co říkáš ty? Tou otázkou ho zkoušeli, aby ho mohli obžalovat. Ale Ježíš se sklonil a psal prstem po zemi. Když však na něj nepřestávali naléhat, zvedl se a řekl. Kdo z vás je bez hříchu? První hoď na ní kamenem. A opět se sklonil a psal po zemi. Když to uslyšeli, vytráceli se jeden po druhém. Starší nejprve. Až zůstal Ježíš sám s tou ženou, která stála před ním. Znovu se zvedl. Ženo, kde jsou?
Nikdo tě neodsoudil. Ne, pane. Potom ani já tě neodsuzuji. Jdi. A už nehřeš. Ježíš k ním opět promluvil. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude už chodit ve tmě. Ty vydáváš svědectví sám sobě. Proto není pravé. Ne. I když vydávám svědectví sám sobě, moje svědectví je pravé. Neboť vím, odkud jsem přišel a kam jdu. Vy nevíte, odkud přicházím a kam jdu. Vy soudíte podle zdání. Já nesoudím nikoho. Jestliže já přece soudím, je můj soud pravdivý. Neboť nesoudím sám. Ale se mnou i ten, který mě poslal. I ve vašem zákoně je přece psáno, že svědectví dvou osob je pravé. Jsem to já, kdo svědčí sám o sobě a svědčí o mě také otec, který mě poslal. Kde je tvůj otec? Neznáte ani mě, ani mého otce. Kdybyste znali mne, znali byste i mého otce. Ta slova řekl v síni pokladnic, když učil v chrámě. Ale nezatkli ho, protože dosud nepřišla jeho hodina. Já odcházím. Budete mě hledat. Ale umřete ve svém hříchu. Kam já jdu, tam vy nemůžete přijít. Kam já jdu, tam vy nemůžete přijít? Chceš si snad vzít život? Vy jste z dola, z tohoto světa. Ale já jsem z hůry. Vy jste z tohoto světa, já nejsem z tohoto světa. Proto jsem vám řekl, že zemřete ve svých hříších. Jestliže neuvěříte, že já to jsem, zemřete ve svých hříších. Pověz, kdo jsi ty? To, co vám od začátku říkám. Mám o vás mnoho co říci, a to slova soudu. Ten, který mě poslal, je pravdivý. A já oznamuji to, co jsem slyšel od něho. Nepoznali, že k ním mluví o otci. Teprve až vyvýšíte syna člověka, poznáte, že já jsem to. A že sám od sebe nečiním nic, ale mluvím tak, jak mě naučil otec. Ten, který mě poslal, je se mnou. Nenechal mě samotného. Neboť stále dělám, co se líbí jemu. Když takto mluvil, mnozí v něho uvěřili. Zůstanete-li v mém slovu, jste opravdu mými učedníky. Poznáte pravdu a pravda vás učiní svobodnými. Jsme potomci Abrahamovi a nikdy jsme nikomu neotročili. Jak můžeš říkat? Stanete se svobodnými. Amen. Pravím, že každý, kdo hřeší, je otrokem hříchu. Otrok nezůstává v domě navždy. Navždy zůstává syn. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Vím, že jste potomci Abrahamovi, ale chcete mě zabít, neboť pro mé slovo není u vás místa. Já mluvím o tom, co jsem viděl u otce. A vy děláte, co jste slyšeli od vašeho otce. Náš otec je Abraham. Ano, Abraham. Kdybyste byli děti Abrahamovi, jednali byste jako on. Já jsem vám mluvil pravdu, kterou jsem slyšel od Boha, a vy mě chcete zabít. Tak Abraham nejednal. Vykonáte skutky svých otců. Nenarodili jsme se ze smilstva, máme jen jednoho otce, Boha. Kdyby Bůh byl váš otec, milovali byste mě, neboť jsem od Boha vyšel a od něho přicházím. Nepřišel jsem sám od sebe, ale on mě poslal. Proč mou řeč nechápete? Protože nemůžete snést mé slovo. Váš otec je ďábel a vy chcete dělat, co on žádá. On byl vrah od počátku a nestál v pravdě, poněvadž v něm pravda není.
když mluví, nemůže jinak než lhát. Protože je lhář a otec lži. Já mluvím pravdu. A právě proto mi nevěříte. Kdo z vás mě může usvědčit z hříchu? Mluvím-li pravdu, proč mi nevěříte? Ten, kdo je z Boha, slyší Boží řeč. Vy proto neslyšíte, že z Boha nejste. Neřekli jsme správně, že jsi Samařan a jsi posedlý zlým duchem? Nejsem posedlý, ale vzdávám čest svému otci, vy však mi čest upíráte. Já sám nehledám svou slávu. Jest, kdo ji pro mne hledá, a ten soudí. Amen, amen, pravím vám. Kdo zachovává mé slovo, nezemře na věky. Teď jsme poznali, že jsi posedlý. Umřel Abraham, stejně i proroci. A ty pravíš, kdo zachovává mé slovo, neokusí smrti na věky. Abraham zemřel. Jsi snad větší než náš otec Abraham? Také proroci umřeli. Co ze sebe děláš? Kdybych oslavoval sám sebe, má sláva by nic nebyla. Mne oslavuje můj otec, o němž vy říkáte, že je to váš Bůh. Vy jste ho nepoznali, ale já ho znám. Kdybych řekl, že ho neznám, budu lhář jako vy, ale znám ho a jeho slovo zachovávám. Váš otec Abraham zajásal, že spatří můj den. Spatřil jej a zaradoval se. Ještě ti není ani 50 a viděl jsi Abrahama? Amen, pravím vám. Dříve než Abraham. Já jsem. Tu se chopili kamenů a chtěli je po něm házet. Ježíš se však ukryl v zástupu a vyšel z chrámu. Tam! Cestou uviděl člověka, který byl od narození slepý. Mistře, kdo se prohřešil, že se narodil slepý? On sám nebo jeho rodiče? Nezhřešil ani on, ani jeho rodiče. Je slepý, aby se na něm zjevily skutky Boží. Dokud je ještě den, musíme konat skutky toho, který mě poslal. Přichází noc, kdy nikdo nebude moci pracovat. Pokud jsem na světě, jsem světlo světa. Když to Ježíš řekl, plivl na zem a udělal ze sliny bláto. Potřel slepému tím blátem oči. Jdi, umyj se v rybníce Siloé. To jméno znamená poslaný.
On tedy šel, umyl se a když se vrátil, viděl. Sousedé a ti, kteří jej dříve vídali žebrat, se ptali. Není to ten, kdo tu sedával a žebral? Ano, to je on. Není, ale je mu podoben. Jsem to já. Jak to, že se ti otevřeli oči? Člověk jménem Ježíš udělal bláto, potřel mi oči a řekl mi, jdi k Siloé a umyj se. Šel jsem tedy, umyl jsem se a vidím. A kde je? To nevím. Přivedou toho, který byl dříve slepý, k farizeům. Toho dne, kdy Ježíš udělal bláto a otevřel mu oči, byla totiž sobota. Proto se ho farizeové znovu dotazovali, jak nabyl zraku. Ten muž mi položil na oči bláto, umyl jsem se a od té chvíle vidím. Ten člověk není od Boha, protože nezachovává sobotu. Jak by mohl hříšný člověk činit taková znamení? A došlo mezi nimi k roztržce. Za koho ty jej pokládáš, když ti otevřel oči? Je to prorok. Židé nevěřili, že byl slepý a že prohlédl, dokud si nezavolali jeho rodiče a nezeptali se jich. Je to váš syn? O němž říkáte, že se narodil slepý? Jak to, že nyní vidí? Víme, že je to náš syn a že se narodil slepý. Jak to, že nyní vidí, to nevíme. A kdo mu otevřel oči, také nevíme. Jeho se zeptejte. Je dospělý, ať mluví sám za sebe. To řekli jeho rodiče, protože se báli Židů. Neboť Židé se již usnesli, aby ten, kdo Ježíše vyzná jako Mesiáše, byl vyloučen ze synagogy. Proto řekli jeho rodiče, je dospělý, zeptejte se ho. Zavolali tedy ještě jednou toho člověka, který byl dříve slepý. Vyznej před Bohem pravdu. My víme, že ten člověk je hříšník. Je-li hříšník, nevím. Jedno však vím, že jsem byl slepý. A nyní vidím. Co s tebou učinil? Jak ti otevřel oči? Již jsem vám to řekl, ale nevěřili jste. Proč to chcete slyšet znovu? Chcete se i vy stát jeho učedníky? Osopili se na něho. Ty jsi jeho učedník, ale my jsme učedníci Mojžíšovi. My víme, že k Mojžíšovi mluvil Bůh. O tomhle muži však nevíme ani to, odkud je. To je právě divné. Vy nevíte, odkud je a otevřel mi oči. Víme, že hříšníky Bůh neslyší. Slyší však toho, kdo ho ctí a činí jeho vůli. Co je svět světem, nebylo slýcháno, že by někdo otevřel oči slepého od narození. Kdyby nebyl od Boha, nemohl by nic takového učinit. Ty jsi se narodil v hříchu a nás chceš poučovat. A vyhnali ho. Ježíš se dověděl, že ho vyhnali. Vyhledal ho a řekl mu. Věříš v syna člověka? A kdo je to, pane, abych v něho uvěřil? Teď ho vidíš. Mluví s tebou. Věřím, pane. A padl před ním na kolena. Přišel jsem na tento svět k soudu. Aby ti, kdo nevidí, viděli, a ti, kdo vidí, byli slepí. Farizeové, kteří tam byli, to slyšeli a řekli mu. Co to říkáš? Jsme snad i my slepí? Kdybyste byli slepí, hřích byste neměli. Vy však říkáte, vidíme. A tak zůstáváte v hříchu.
Amen, pravím vám. Kdo nevchází do ovčince dveřmi, ale přelézá ohradu, je zloděj a lupič. Kdo však vchází dveřmi, je pastýř ovcí. Vrátný mu otvírá a ovce slyší jeho hlas. Volá své ovce jménem a vyvádí je. Když je má všecky venku, kráčí před nimi a ovce jdou za ním, protože znají jeho hlas. Za cizím však nepůjdou, ale utečou od něho, protože hlas cizích neznají. Toto přirovnání jim Ježíš řekl. Oni však nepochopili, co tím chtěl říci. Řekl jim tedy Ježíš znovu. Amen, pravím vám. Já jsem dveře pro ovce. Všichni, kdo přišli přede mnou, jsou zloději, ale ovce je neposlouchali. Já jsem dveře. Kdo vejde skrze mne, bude zachráněn. Bude vcházet i vycházet a nalezne pastvu. Zloděj přichází jen, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, aby měli život a měli ho v hojnosti. Já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Kdo není pastýř ovcí, nevlastní je. Opouští všechny ovce. A utíká, když vidí, že se blíží vlk. A vlk ovce trhá a rozhání. Protože je nádeník, na ovcích mu nezáleží. Nepostará se o ně. Já jsem dobrý pastýř. Znám své ovce a oni znají mne. Tak, jako mne zná otec a já otce. A svůj život dávám za ovce. Mám i jiné ovce, které nejsou z tohoto ovčince. I ty musím přivést. Uslyší můj hlas a bude jedno stádo, jeden pastýř. Proto mě otec miluje, že dávám svůj život, abych jej opět přijal. Nikdo mi můj život nebere, ale já jej dávám sám od sebe. Mám moc ho dát a mám moc jej opět přijmout. Takový příkaz jsem přijal od svého otce. Pro tato slova došlo mezi Židy opět k roztržce. Je posedlý zlým duchem. Je šílený. Proč ho vlastně posloucháte? Tak nemluví posedlý zlým duchem. Což může zlý duch otevřít oči slepých? Byly právě svátky posvěcení jeruzalémského chrámu. Bylo to v zimě. Ježíš se procházel v chrámě v sloupoví Šalomounově. Židé ho tam obklopili a řekli mu. Jak dlouho nás chceš držet v nejistotě? Jsi-li Mesiáš, řekni nám to otevřeně. Řekl jsem vám to, ale nevěříte. Skutky, které činím ve jménu Otce, ty o mně svědčí. Ale vy nevěříte, protože nejste z mých ovcí. Moje ovce slyší můj hlas. Já je znám, jdou za mnou a já jim dávám věčný život, nezahynou na věky. A nikdo je z mé ruky nevyrve. Můj otec, který mi je dal, je větší nade všecky a nikdo je nemůže vyrvat z otcovy ruky. Já a otec jsme jedno. Židé se opět chopili kamenů, aby ho ukamenovali. Ukázal jsem vám mnoho dobrých skutků, kterými mě otec pověřil. Pro který z nich mě kamenujete? Nechceme tě kamenovat pro dobrý skutek, ale pro tvoje rouhání. Protože jsi člověk a tvrdíš, že jsi Bůh. Ve vašem zákoně je napsáno, řekl jsem vám, jste bohové. A písmo přece musí platit. Jestliže Bůh nazval bohy ty, jich se týká toto slovo, jak můžete obviňovat mne, kterého otec posvětil a poslal do světa? Proč mi říkáte, že se rouhám? Protože jsem řekl, jsem boží syn? Nemusíte mi věřit, nečiním-li skutky svého otce. Jestli je činím a nechcete věřit mně, věřte
aspoň těm skutkům. Věřte jim, abyste pochopili, abyste věděli, že Otec je ve mně a já v Otci. Opět se ho chtěli zmocnit, on jim však unikl. Odešel znovu na druhý břeh Jordánu, na místo, kde dříve křtil Jan. A tam se zdržoval. Mnozí k němu přicházeli a říkali, Jan sice neučinil žádné znamení, ale vše, co o něm řekl, je pravda. A mnoho lidí tam v Ježíše uvěřilo. Byl nemocen jeden člověk, Lazar z Betanie, z vesnice, kde bydlela Marie a její sestra Marta. To byla ta Marie, která pomazala Pána vzácným olejem a nohy mu otřela svými vlasy. A její bratr Lazar byl nemocen. Sestry Ježíšovi vzkázali. Pane, ten, kterého máš rád, je nemocen. Když to Ježíš uslyšel, řekl, ta nemoc není k smrti, ale k slávě Boží, aby Syn Boží byl skrze ní oslaven. Ježíš Martu, její sestru i Lazara miloval. Když uslyšel, že je Lazar nemocen, zůstal ještě 2 dny na tom místě, kde byl. Teprve potom řekl svým učedníkům, pojďme opět do Judska. Mistře, není to dávno, co tě chtěli Židé kamenovat. A zase tam jdeš? Což nemá den 12 hodin? Kdo chodí ve dne, neklopítne, neboť vidí světlo tohoto světa. Kdo však chodí v noci, klopítá, poněvadž v něm není světla. Náš přítel Lazar usnul. Ale jdu ho probudit. Pane, spí-li, uzdraví se. Ježíš mluvil o jeho smrti, ale oni mysleli, že mluví o pouhém spánku. Tehdy jim Ježíš řekl přímo. Lazar zemřel. Cože? Lazar zemřel? A jsem rád, že jsem tam nebyl. Kvůli vám. Abyste uvěřili. Pojďme k němu. Tomáš, jinak Didymos, řekl ostatním učedníkům. Pojďme i my s Ježíšem. Ať zemřeme s ním. Když Ježíš přišel, shledal, že Lazar je již 4 dny v hrobě. Betanie byla blízko Jeruzaléma, necelou hodinu cesty. A mnozí z Židů přišli k Martě a Marii, aby je potěšili v zármutku nad jejich bratrem. Když Marta uslyšela, že Ježíš přichází, šla mu naproti. Marie zůstala doma. Pane, kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel, ale i tak vím, že začkoliv. Požádáš Boha, Bůh ti dá. Tvůj bratr vstane z mrtvých. Vím, že vstane při vzkříšení v poslední den. Já jsem vzkříšení a život. Kdo věří ve mne, bude žít, i kdyby umřel. A každý, kdo žije a věří ve mne, neumře na věky. Věříš tomu? Ano, pane, já jsem uvěřila, že ty jsi Mesiáš, Syn Boží, který má přijít na svět. S těmi slovy odešla, zavolala svou sestru Marii stranou a řekla jí. Je tu mistr. A volá tě. Jak to Marie uslyšela, rychle vstala a šla k němu. Ježíš totiž dosud nedošel do vesnice, ale byl ještě na tom místě, kde se s ním Marta setkala.
Když věděli Židé, kteří byli s Marií v domě a těšili ji, že rychle vstala a vyšla, šli za ní. Domnívali se, že jde k hrobu, aby se tam vyplakala. Jakmile Marie přišla tam, kde byl Ježíš a spatřila ho, padla mu k nohám. Pane. Kdybys byl zde, nebyl by můj bratr umřel. Když Ježíš viděl, jak pláče, a jak pláčou i Židé, kteří přišli s ní, v duchu se rozhorlil a vzrušen řekl. Kam jste ho položili? Pane, pojď se podívat. Ježíšovi vstoupili do očí slzy. Židé říkali, hle, jak jej miloval. Někteří z nich však řekli, když otevřel oči slepému, nemohl způsobit, aby tento člověk neumřel. Ježíš znovu rozhodlen přichází k hrobu. Byla to jeskyně a na ní ležel kámen. Zvedněte kámen. Pane, je v rozkladu. Vždyť je to čtvrtý den. Neřekl jsem ti, že uvidíš slávu Boží. Budeš-li věřit? Zvedli tedy kámen. Ježíš pohlédl vzhůru a řekl. Otče, děkuji ti, že jsi mě vyslyšel. Věděl jsem sice, že mě vždy slyšíš. Ale řekl jsem to kvůli zástupu, co tu stojí. Aby uvěřili, že ty jsi mě poslal. Když to řekl, zvolal mocným hlasem. Pojď ven! Lazare! Zemřelý vyšel. Měl plátnem svázány ruce i nohy. A tvář zahalenu šátkem. Rozvažte ho a nechte odejít. Mnozí z Židů, kteří přišli k Marii a viděli, co Ježíš učinil, uvěřili v něho. Ale někteří z nich šli k farizeům a oznámili jim, co učinil. Velekněží a farizeové svolali radu a řekli, co si počneme. Ten člověk činí mnoha znamení. Když nezakročíme, všichni v něj uvěří. Přijdou Římané a odejmou nám toto svaté místo i národ. Jeden z nich, Kajfáš, velekněz toho roku, jim řekl. Vy nevíte nic, což nechápete, že je pro vás lépe, aby jeden člověk zemřel za lid, než aby zahynul celý národ. To však neřekl sám ze sebe, ale jako velekněz toho roku vyřkl proroctví, že Ježíš má zemřít za národ a nejenom za národ,
ale také proto, aby rozptýlené děti boží shromáždil v jedno. Od toho dne byli tedy smluveni, že ho zabijí. Proto Ježíš už nechodil veřejně mezi Židy, ale odešel odtud do kraje blízko pouště, do města jménem Efraim, a tam zůstal s učedníky. Bylo krátce před židovskými velikonocemi a mnozí z té krajiny přišli před svátky do Jeruzaléma, aby se očistili. Hledali Ježíše a jak stáli v chrámě, říkali si mezi sebou, co myslíte, přijde na svátky? Velekněží a farizeové vydali totiž nařízení, že každý, kdo by věděl, kde se zdržuje, má to oznámit, aby ho mohli zatknout. Šest dní před Velikonocemi přišel Ježíš do Betanie, kde bydlel Lazar, kterého vzkřísil z mrtvých. Připravili mu tam večeři. Marta při ní obsluhovala a Lazar byl jeden z těch, kteří byli s Ježíšem u stolu. Tu vzala Marie libru drahého oleje z pravého nardu, pomazala Ježíšovi nohy a otřela je svými vlasy. Dům se naplnil vůní té masti. Jidáš Iškariotský, jeden z jeho učedníků, který jej měl zradit, řekl: proč nebyl ten olej prodán aspoň za 300 denárů? A peníze nerozdali chudým. To řekl ne proto, že by mu záleželo na chudých, ale že byl zloděj. Měl na starosti pokladnici a bral z toho, co se do ní dávalo. Nech ji. Uchovala olej ke dní mého pohřbu. Vždyť chudé máte vždycky sebou, ale mne nemáte vždy. Tam je! V domě! Mesiáš. Velký zástup Židů se dověděl, že tam Ježíš je. A přišli nejen kvůli němu, ale také, aby viděli Lazara, kterého vzkřísil z mrtvých. Proto se velekněží uradili, že zabijí i Lazara, neboť mnozí Židé kvůli němu odcházeli a věřili v Ježíše. Druhého dne se dovědělo mnoho poutníků, kteří přišli na svátky, že Ježíš přichází do Jeruzaléma. Vzali palmové ratolesti, šli ho uvítat a volali: Hosanna, požehnaný, jenž přichází ve jménu Hospodinově, král izraelský. Ježíš nalezl oslátko a vsedl na ně, jak je psáno. Neboj se, dcero Sionská, hle, král tvůj přichází, sedi na oslátku. Jeho učedníci tomu v té chvíli neporozuměli. Ale když byl Ježíš oslaven, tu se rozpomenuli, že to o něm bylo psáno a že se tak stalo. Zástup, který s ním byl, když vyvolal Lazara z hrobu a vzkřísil ho z mrtvých, vydával o tom svědectví. Proto ho také přišlo uvítat množství lidí, neboť slyšeli, že učinil toto znamení. Farizeové si řekli: vidíte, že nic nezmůžete. Hleďte, celý svět se dal za ní. Někteří z poutníků, kteří se přišli o svátcích do Jeruzaléma klanět Bohu, byli Řekové.
Ti přistoupili k Filipovi, který byl z Betsaidy v Galileji, a prosili ho. Pane, rádi bychom viděli Ježíše. Filip šel a řekl to Ondřejovi. Ondřej a Filip to šli říci Ježíšovi. Ježíš jim odpověděl. Přišla hodina, aby byl oslaven Syn člověka. Amen, pravím vám. Jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek. Kdo miluje svůj život, ztratí jej. Kdo nenávidí svůj život v tomto světě, uchrání jej pro život věčný. Kdo mě chce sloužit, ať mě následuje. A kde jsem já, tam bude i můj služebník. Kdo mě slouží, dojde cti od Otce. Nyní je má duše sevřena úzkostí. Mám snad říci, Otče, zachraň mě od této hodiny. Vždyť právě pro tuto hodinu jsem přišel. Otče, oslav své jméno. Z nebe zazněl hlas. Oslavil jsem a ještě oslavím. Zástup, který tam stál a slyšel to, říkal, že zahřměl. Jiní tvrdili, anděl k němu promluvil. Tento hlas se neozval kvůli mně, ale kvůli vám. Nyní je soud nad tímto světem. Nyní bude vládce tohoto světa vyvržen ven. A já, až budu vyvýšen ze země, přitáhnu všecky k sobě. To řekl, aby naznačil, jakou smrtí má zemřít. My jsme slyšeli ze zákona, že Mesiáš má zůstat na věky. Jak můžeš říkat, že Syn člověka musí být vyvýšen? Kdo je ten Syn člověka? Ještě chvíli je světlo mezi vámi. Dokud máte světlo, neustávejte v cestě, aby vás nepřekvapila tma. Kdo chodí ve tmě, neví, kam jde. Dokud máte světlo, věřte ve světlo, abyste se stali syny světla. Tak promluvil Ježíš. Potom odešel a skryl se před nimi. Ač před nimi učinil taková znamení, nevěřili v něho. A tak se naplnilo slovo, které řekl prorok Izajáš. Hospodine, kdo uvěřil našemu kázání? A komu byla zjevena moc Hospodinova? Proto nemohli věřit, neboť Izajáš také řekl, oslepil jim oči a zatvrdil jim srdce, takže neuvidí očima a srdcem nepochopí, neobrátí se. A já je neuzdravím. Tak řekl Izajáš, neboť viděl jeho slávu a mluvil o něm. Přesto v něho uvěřili i mnozí z předních mužů, ale kvůli farizeům se k němu nepřiznávali, aby nebyli vyloučeni ze synagogy. Zamilovali si lidskou slávu víc než slávu Boží. Ježíš hlasitě volal. Kdo věří ve mne, ne ve mne věří, ale v toho, který mě poslal. A kdo vidí mne, vidí toho, který mě poslal. Já jsem přišel na svět jako světlo, aby nikdo, kdo ve mne věří, nezůstal ve tmě.
Kdo slyší má slova a nezachovává je, toho já nesoudím. Nepřišel jsem, abych soudil svět, ale spasil. Kdo mě odmítá a nepřijímá moje slova, má svého soudce. Slovo, které jsem mluvil, to jej bude soudit v poslední den. Neboť jsem nemluvil sám za sebe, ale otec, který mě poslal, ten mi přikázal, jak mám mluvit. A vím, že jeho přikázání je věčný život. Co tedy mluvím? Mluvím tak, jak mi pověděl otec. Jdi a přiveď ho. Bylo před velikonočními svátky. Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, aby z tohoto světa šel k otci. Miloval své, kteří jsou ve světě, a prokázal svou lásku k nim až do konce. Ježíš večeřel se svými učedníky. A ďábel již vložil do srdce Judáše Iškariotského, syna Šimonova, aby ho zradil. Ježíš si byl vědom toho, že mu otec dal všecko do rukou a že od Boha vyšel a k Bohu odchází. Vstal od stolu, odložil svrchní šat, vzal lněné plátno a přepásal se. Pak nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy a utírat je plátnem, jímž byl přepásán. Přišel k Šimonu Petrovi a ten mu řekl: Pane, ty mi chceš mít nohy. Co já činím, nyní nechápeš. Potom však to pochopíš. Nikdy mi nebudeš mít nohy. Jestliže tě neumyji, nebudeš mít se mnou podíl. Pane, pak tedy nejen nohy, ale i ruce a hlavu. Kdo je vykoupán, nepotřebuje než nohy umýt, je celý čistý. I vy jste čistí. Ale ne všichni. Ježíš věděl, kdo ho zradí. A proto řekl: ne všichni jste čistí. Když jim umyl nohy a oblékl si svůj šat, opět se posadil a řekl jim: chápete, co jsem vám učinil? Nazýváte mě mistrem a pánem. A máte pravdu, skutečně jsem. Jestliže tedy já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy, i vy máte jeden druhému nohy umývat. Dal jsem vám příklad, abyste i vy jednali, jako jsem jednal já. Pravím vám, sluha není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Když to víte, blaze vám, jestliže to také činíte. Nemluvím o vás všech.
Já vím, které jsem vyvolil. Splní se písmo, ten, který se mnou jí chléb, zvedl proti mně patu. Říkám vám to již nyní, než se to stane. Abyste potom uvěřili, že já jsem to. Pravím vám, kdo přijímá toho, koho já pošlu, mne přijímá. A kdo přijímá mne, přijímá toho, který mě poslal. Ještě nic. Když to Ježíš řekl, v hlubokém zármutku dosvědčil. Pravím vám, jeden z vás mě zradí. Učedníci se dívali jeden na druhého v nejistotě, o kom to mluví. Jeden z učedníků, kterého Ježíš miloval, byl u stolu po jeho boku. Na toho se Šimon Petr obrátil. Zeptej se, o kom to mluví. Ten učedník se naklonil těsně k Ježíšovi a zeptal se. Pane, kdo to je? Ten, pro koho omočím skývu chleba. Ten to je. Omočil tedy skývu, vzal ji a dal Jidášovi Iškariotskému, synu Šimonovu. Tehdy po té skývě vstoupil do něho Satan. Co chceš učinit? Učiň hned. Nikdo u stolu nepochopil, proč mu to řekl. Protože měl Jidáš u sebe pokladnici, domnívali se někteří, že ho poslal nakoupit, co potřebují na svátky, nebo dát něco chudým. Jidáš přijal skývu a hned vyšel ven. Byla noc. Když Jidáš vyšel ven, Ježíš řekl. Nyní byl oslaven syn člověka a Bůh byl oslaven v něm. A když je Bůh oslavený v něm, Bůh jej také oslaví v sobě. A oslaví jej hned. Dítky moje, ještě krátký čas jsem s vámi. Budete mě hledat a jako jsem řekl Židům, tak nyní říkám i vám. Kam já jdu, tam vy nemůžete. Nové přikázání vám dávám. Abyste se navzájem milovali. Jako já jsem miloval vás, i vy se milujte navzájem. Podle toho všichni poznají, že jste moji učedníci. Pane, kam odcházíš? Kam já jdu, tam mne nyní následovat nemůžeš. Budeš mne následovat později. Pane, proč tě nemohu nyní následovat? Svůj život za tebe položím. Svůj život za mne položíš? Amen, pravím tobě. Než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha. Věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě. Abyste i vy byli, kde jsem já. A cestu, kam já nyní jdu, znáte.
Pane, my přece nevíme, kam jdeš. Jak bychom mohli znát cestu? Já jsem cesta. Pravda i život. Nikdo nepřichází k otci, než skrze mne. Kdybyste znali mne, znali byste i mého otce. Nyní ho již znáte a viděli jste ho. Pane, ukaž nám otce. A víc nepotřebujeme. Tak dlouho jsem s vámi, Filipe. A ty mě ještě neznáš. Kdo vidí mne, vidí otce a ty říkáš, ukaž nám ho. Nevěříš, že já jsem v otci a otec je ve mně? Slova, která vám mluvím, nemluvím sám od sebe, ale otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Věřte mi, že já jsem v otci a otec ve mně. Ne-li pro jiné, věřte mi aspoň pro ty skutky. Pravím vám, kdo věří ve mne, i on bude činit skutky, které já činím. A ještě větší, neboť já jdu k otci. A začkoliv budete prosit ve jménu mém, učiním to, aby byl otec oslaven v synu. Budete-li mne o něco prosit ve jménu mém, já to učiním. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání. A já požádám otce a on vám dá jiného přímluvce, aby byl s vámi navěky. Ducha pravdy, kterého svět nemůže přijmout, poněvadž ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť s vámi zůstává a ve vás bude. Nezanechávám vás osiřilé, přijdu k vám. Ještě malou chvíli a svět mě už neuzří, vy však mě uzříte, poněvadž já jsem živ a také vy budete živi. V onen den poznáte, že já jsem ve svém otci, vy ve mně a já ve vás. Kdo přijal má přikázání a zachovává je, ten mě miluje. A toho, kdo mě miluje, bude milovat můj otec. I já ho budu milovat. A dám se mu poznat. Řekl mu Juda. Pane, jak to, že se chceš dát poznat nám, ale světu ne? Kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Kdo mě nemiluje, nezachovává má slova. A slovo, které slyšíte, není moje, ale mého otce, který mě poslal. Toto vám pravím, dokud jsem s vámi. Ale přímluvce, Duch svatý, kterého pošle otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. Pokoj vám zanechávám. Svůj pokoj vám dávám. Ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. Slyšeli jste, že jsem vám řekl, odcházím a přijdu k vám. Jestliže mě milujete, měli byste se radovat, že jdu k otci, neboť otec je větší než já. Řekl jsem vám to nyní předem, dřív než se to stane. Abyste potom, až se to stane, uvěřili. Již s vámi nebudu mnoho mluvit, neboť přichází vládce tohoto světa. Proti mně nic nezmůže. Ale svět má poznat, že miluji otce a jednám, jak mi přikázal. A nyní vstaňte, pojďme odtud. Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává. A každou, která nese ovoce, čistí. Aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čisti pro slovo, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně. A já zůstanu ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen. Vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne.
Pak ji seberou, hodí ji do ohně a spálí. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete, a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Jako si otec zamiloval mne, tak jsem si já zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Zachováte-li má přikázání, zůstanete v mé lásce, jako já zachovávám přikázání svého otce a zůstávám v jeho lásce. To jsem vám pověděl, aby moje radost byla ve vás a vaše radost, aby byla plná. To je mé přikázání, abyste se milovali navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo položí život za své přátele. Vy jste moji přátelé, činíte-li, co vám přikazuji. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co činí jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, neboť jsem vám dal poznat všeho, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás. A ustanovil jsem vás, abyste šli a nesli ovoce, a vaše ovoce, aby zůstalo. A otec vám dá, oč byste ho prosili v mém jménu. To vám přikazuji, abyste jeden, druhého milovali. Nenávidí-li vás svět, vězte, že mě nenáviděl dříve než vás. Kdybyste náleželi světu, svět by miloval to, co je jeho. Protože však nejste ze světa, ale já jsem vás ze světa vyvolil, proto vás svět nenávidí. Vzpomeňte si na slovo, které jsem vám řekl. Sluha není nad svého pána. Jestliže pronásledovali mne, i vás budou pronásledovat. Jestliže mé slovo zachovali, i vaše zachovají. Ale to vše vám učiní pro mé jméno, poněvadž neznají toho, který mě poslal. Kdybych byl nepřišel a nemluvil k ním, byli by bez hříchu. Nyní však nemají výmluvu pro svůj hřích. Kdo nenávidí mne, nenávidí i mého otce. Kdybych byl mezi nimi, nečinil skutky, jaké nikdo jiný nedokázal, byli by bez hříchu. Ale oni je viděli. A přece mají v nenávisti i mne, i mého otce. To proto, aby se naplnilo slovo napsané v jejich zákoně. Nenáviděli mě bez příčiny. Až přijde přímluvce, kterého vám pošlu od otce, duch pravdy, jenž od otce vychází, ten o mně vydá svědectví. Také vy vydávejte svědectví, neboť jste se mnou od začátku. To jsem vám pověděl, abyste se nedali svést. Budu vás vylučovat ze synagog. Ano, přichází hodina, že ten, kdo vás zabije, bude se domnívat, že tím uctívá Boha. To s vámi budou činit proto, že nepoznali otce ani mne. Ale to jsem vám pověděl, abyste si vzpomněli na má slova, až přijde ta hodina. Neřekl jsem vám to na začátku, poněvadž jsem byl s vámi. Nyní však odcházím k tomu, který mě poslal. A nikdo z vás se mě neptá, kam jdeš. Ale že jsem k vám tak mluvil, zármutek naplnil vaše srdce. Říkám vám však pravdu. Prospěje vám, abych odešel. Když neodejdu, přímluvce k vám nepřijde. Odejdu-li, pošlu ho k vám. On přijde místo mne a ukáže světu, v čem je hřích, v čem spravedlnost a soud. Hřích je v tom, že ve mne nevěří. Spravedlnost v tom, že odcházím k otci a již mne nespatříte. Soud spočívá v tom, že vládce tohoto světa je již odsouzen. Ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní byste to nesnesli. Jakmile však přijde on, duch pravdy,
Uvede vás do veškeré pravdy, neboť nebude mluvit sám ze sebe, ale bude mluvit, co uslyší. A oznámí vám, co má přijít. On mě oslaví. Všecko, co má otec, jest mé. Proto jsem řekl, že vám bude zvěstovat, co přijme ode mne. Zanedlouho mne již nespatříte? A zanedlouho mne opět uzříte. Někteří z jeho učedníků si mezi sebou řekli, co znamenají ta slova. Jak tomu máme rozumět? Co to je to, odcházím k otci? Říkali, co znamená ono zanedlouho. Nevíme, o čem mluví. Ježíš poznal, že se ho chtějí otázat. Řekl jsem vám, zanedlouho mne nespatříte a zanedlouho mne opět uzříte. Kvůli tomu se dohadujete? Pravím vám, vy budete plakat a naříkat, ale svět se bude radovat. Budete se rmoutit, ale váš zármutek se promění v radost. Žena, když rodí, má zármutek, neboť přišla její hodina. Ale když porodí dítě, nevzpomíná už na soužení. Pro radost, že na svět přišel člověk. I vy máte nyní zármutek. Uvidím vás však opět. A vaše srdce se zaraduje a vaši radost vám už nikdo nevezme. V onen den se mě již nebudete na nic ptát. Amen, pravím vám. Budete-li o něco prosit Otce ve jménu mém, dávám to, až dosud jste o nic neprosili v mém jménu. Proste a dostanete, aby vaše radost byla plná. To vše jsem vám říkal v obrazech. Přichází hodina, kdy k vám už nebudu mluvit o Otci v obrazech, ale budu jej zvěstovat přímo. V onen den budete prosit v mém jménu. A neříkám vám, že já budu prosit Otce za vás. Vždyť Otec sám vás miluje, protože vy milujete mne a uvěřili jste, že jsem vyšel z Boha. Vyšel jsem od Otce a přišel jsem na svět. Teď svět opouštím a navracím se k Otci. Jeho učedníci mu řekli, nyní mluvíš přímo a bez obrazů. Nyní víme, že víš všecko a že nepotřebuješ, aby ti někdo kladl otázky. Proto věříme, že jsi vyšel od Boha. Teď věříte? Hle, přichází hodina. A již je zde, kdy se rozprchnete, každý do svého domova a mne necháte samotného. Ale nejsem sám, neboť Otec je se mnou. To jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale vzchopte se. Já jsem přemohl svět. Po těch slovech Ježíš pozvedl oči k nebi a řekl. Otče, přišla má hodina. Oslav svého syna. Aby syn oslavil tebe. Stejně jako jsi učinil, když jsi mu dal moc nad všemi lidmi, aby vše, co jsi mu svěřil, dal jim život věčný. A život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, kterého jsi poslal, Ježíše Krista. Já jsem tě oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi svěřil. A nyní ty, Otče, oslav mne svou slávou, kterou jsem měl u tebe dříve, než byl svět. Zjevil jsem tvé jméno lidem, které jsi mi ze světa dal. Byli tvoji a mě si je dal. A tvoje slovo zachovali. Nyní poznali, že všecko, co jsi mi dal, je od tebe. Neboť slova, která jsi mi svěřil, dal jsem jim a oni je přijali. Vpravdě poznali, že jsem od tebe vyšel a uvěřili, že ty jsi mě poslal. Za ně prosím. Ne za svět prosím, ale za ty, které jsi mi dal, neboť jsou tvoji. A všecko mé je tvé. A co je tvé, je moje. V nich jsem oslaven. Již nejsem ve světě, ale oni jsou ve světě.
Otče svatý, zachovej je ve svém jménu, které jsi mi dal. Nechť jsou jedno. Jedno, jako jsme my. Dokud jsem byl s nimi, zachovával jsem je v tvém jménu, které jsi mi dal. Ochránil jsem je, takže žádný z nich nezahynul, kromě toho, který byl zavržen, aby se naplnilo písmo. Nyní jdu k tobě, ale toto mluvím ještě na světě, aby v sobě měli plnost mé radosti. Dal jsem jim tvé slovo, ale svět k ním pojal nenávist, poněvadž nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Neprosím, abys je vzal ze světa, ale abys je zachoval od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Prosím tě, Otče, posvěť je pravdou. Tvoje slovo je pravda. Jako ty jsi mne poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. Sám sebe za ně posvěcuji, aby i oni byli v pravdě posvěceni. Neprosím však jen za ně, ale i za ty, kteří skrze jejich slovo ve mne uvěří. Prosím o to, aby všichni byli jedno, jako ty, Otče, ve mně a já v tobě. Aby i oni byli v nás. Aby tak svět uvěřil, že ty jsi mě poslal. Slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Já v nich a ty ve mně. Aby byli uvedeni v dokonalost jednoty a svět, aby poznal, že ty jsi mě poslal a zamiloval jsi je tak, jako mne. Otče, chci, aby také ti, které jsi mi dal, byli tam, kde jsem já. Ať hledí na mou slávu, kterou jsi mi dal. Neboť jsi mě miloval před založením světa. Spravedlivý Otče, svět tě nepoznal, ale já jsem tě poznal. A také oni poznali, že jsi mě poslal ty. Dal jsem jim poznat tvé jméno a ještě dám poznat, aby v nich byla láska, kterou máš ke mně, a já, abych byl v nich. Po těch slovech šel Ježíš se svými učedníky za potok Cedron. Kde byla zahrada. A do ní vstoupil on i jeho učedníci. Také Jidáš, který ho zradil, znal to místo, neboť Ježíš tam se svými učedníky často býval. Jidáš vzal sebou oddíl vojáků, k tomu stráž od velekněží a farizeů. A přišli tam s pochodněmi, lucernami a zbraněmi. Ježíš, který věděl všecko, co ho má potkat, vyšel a řekl jim. Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Stál s nimi i Jidáš, který ho zradil. Jakmile jim Ježíš řekl. Já jsem. Couvli a padli na zem. Opět se jich otázal. Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Řekl jsem, že jsem to já. Hledáte-li tedy mne? Nechte ostatní odejít. Tak se mělo naplnit slovo, které řekl. Z těch, které jsi mi dal, Otče, nestratil jsem ani jednoho. Šimon Petr vytasil meč, který měl u sebe, zasáhl jednoho veleknězova sluhu a utěl mu ucho. Ten sluha se jmenoval Malchos. Schovej ten meč do pochvy. Což nemám pít kalich, který mi dal otec. Vojáci s důstojníkem a židovská stráž se zmocnili Ježíše
a spoutali ho. Přivedli ho nejprve k Annášovi. Byl totiž tchánem Kajfáše, který byl toho roku veleknězem. Byl to ten Kajfáš, který poradil židům, že je lépe, aby jeden člověk zemřel za lid. Za Ježíšem šel Šimon Petr a jiný učedník. Ten učedník byl znám veleknězi a vešel s Ježíšem do nádvoří veleknězova domu. Petr zůstal venku před vraty. Ten druhý učedník, který byl znám veleknězi, vyšel, promluvil s vrátnou a zavedl Petra dovnitř. Nepatříš i ty k učedníkům toho člověka? Ne, nepatřím. Poněvadž bylo chladno, udělali si sluhové a strážci oheň a stáli kolem něho, aby se ohřáli. I Petr stál s nimi a ohříval se. Velekněz se dotazoval Ježíše na jeho učedníky a na jeho učení. Ježíš mu řekl: já jsem mluvil k světu veřejně. Vždy jsem učil v synagóze a v chrámě, kde se shromažďují všichni židé. A nic jsem neříkal tajně. Proč se mě ptáš? Zeptej se těch, kteří slyšeli, co jsem říkal. Oni vědí. Jak se opovažuješ, tak se odpovídá veleknězi. Je-li něco špatné, prokaž, že je to špatné. Jestliže to bylo správné, proč mě biješ? Annáš jej tedy poslal spoutaného k veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál ještě u ohně a ohříval se. Řekli mu: nejsi i ty z jeho učedníků? Ne, nejsem. Zapřel to Petr. Jeden z veleknězových sluhů, příbuzný toho, jemuž Petr utěl ucho, řekl: což jsem tě s ním neviděl v zahradě? Ne. Petr opět zapřel. A v tom zakokrhal kohout. Od Kajfáše vedli Ježíše do místodržitelského paláce. Bylo časně z rána. Židé sami do paláce nevešli, aby se neposkvrnili a mohli jíst velikonočního beránka. Proto Pilát vyšel k ním ven a řekl: jakou obžalobu vznášíte? Kdyby nebyl zločinec, nebyli bychom ti ho vydali. Vezměte si ho vy a suďte ho podle svého zákona. Mám není dovoleno nikoho popravit. To, aby se naplnilo slovo Ježíšovo, kterým naznačil, jakou smrtí má zemřít. Pilát vešel opět do svého paláce, zavolal Ježíše a řekl mu: jsi král židovský? Říkáš to sám od sebe? Nebo ti to o mně řekli jiní? Jsem snad žid? Tvůj národ a velekněží mi tě vydali. Čím ses provinil? Moje království není z tohoto světa. Kdyby bylo z tohoto světa, moji služebníci by bojovali, abych nebyl vydán židům. Jenže mé království není odtud. Jsi tedy přeci král. Ty sám říkáš, že jsem král. Já jsem se proto narodil a proto přišel na svět, abych vydal svědectví pravdě.
Každý, kdo je z pravdy, slyší můj hlas. Co je pravda? Po těch slovech vyšel Pilát opět k Židům a řekl jim: já na něm žádnou vinu nenalézám. Já ne. Je zvykem, že vám o Velikonocích propouštím na svobodu jednoho vězně. Chcete, abych vám propustil židovského krále? Ten Barabáš byl vzbouřenec. Tehdy dal Pilát Ježíše zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vložili mu ji na hlavu a přes ramena mu přehodili purpurový plášť. Pak před něho předstupovali a říkali: buď pozdraven, králi židovský. Přitom ho bili do obličeje. Pilát znovu vyšel a řekl Židům: hleďte, přivádím vám ho ven, abyste věděli, že na něm nenalézám žádnou vinu. Žádnou vinu! Hle, člověk. Ježíš vyšel ven s trnovou korunou na hlavě a v purpurovém plášti. Ukřižovat! Ukřižovat! Je to rouháč! Dej ho ukřižovat! Přimíte ho na kříž! Vemte si ho a ukřižujte ho. Já na něm žádnou vinu nenalezám. Vydával se za syna Božího a podle zákona musí zemřít. Když to Pilát uslyšel, ještě více se ulekl. Vešel znovu do paláce a řekl Ježíšovi: odkud jsi? Ale Ježíš mu nedal žádnou odpověď. Nemluvíš se mnou. Víš, že mám moc tě propustit? Nezapomeň na to. Ale mám i moc dát tě ukřižovat. Neměl bys nade mnou žádnou moc, kdyby ti nebyla dána z hůry. Proto ten, kdo mě vydal tobě, má větší vinu. Od té chvíle ho Pilát usiloval propustit. Jestli ho propustíš, nejsi přítel císařův. Každý, kdo se vydává za krále, je proti císaři. Když to Pilát uslyšel, dal vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Nadláždění. Hebrejsky Gabata.
Byl den přípravy před svátky velikonočními kolem poledne. Pilát židům řekl. Hle, váš král. Pryč s ním! Pryč s ním! Vašeho krále mám dát ukřižovat. My nemáme krále, jen císaře v Římě. Tu jim ho Pilát vydal, aby byl ukřižován. Oni se Ježíše chopili. Nesl svůj kříž a vyšel z města na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali. A s ním jiné dva, z každé strany jednoho. A Ježíše uprostřed. Pilát dal napsat nápis a připevnit jej na kříž. Stálo tam Ježíš Nazarecký, král židovský. Ten nápis četlo mnoho židů, neboť místo, kde byl Ježíš ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Židovští velekněží řekli Pilátovi, neměl spsát židovský král. Nýbrž vydával se za židovského krále. Co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho šaty a rozdělili je na 4 díly. Každému vojákovi díl. Zbývaly ještě spodní šat. Ten šat byl beze švů, od zhora v celku utkaný. Řekli si mezi sebou, netrhejme jej, ale losujme o něj, čí bude. To proto, aby se naplnilo písmo. Rozdělili si mé šaty a o můj oděv metali los. To tedy vojáci provedli. U Ježíšova kříže stály jeho matka, sestra jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš spatřil matku a vedlení učedníka, kterého miloval, řekl matce. Ženo, hle tvůj syn. Potom řekl tomu učedníkovi. Hle tvá matka. V tu hodinu ji onen učedník přijal k sobě. Ježíš věděl, že vše je již dokonáno. A proto, aby se až do konce splnilo písmo, řekl. S ním. Stála tam nádoba plná octa. Namočili tedy houbu do octa a na izopu mu ji podali k ústům.
Když Ježíš okusil octa, řekl. Dokonáno jest. A nakloniv hlavu, skonal. Poněvadž byl den přípravy a těla nesměla zůstat přes sobotu na kříži, na tu sobotu připadal totiž velký svátek, požádali Židé Piláta, aby odsouženým byly zlámány kosti a aby byly sňaty z kříže. Přišli tedy vojáci a zlámali kosti prvnímu i druhému, kteří byli ukřižováni s Ježíšem. Když přišli k Ježíšovi a viděli, že je již mrtev, kosti mu nelámali. Ale jeden z vojáků mu probodl kopím bok. A ihned vyšla krev a voda. A ten, který to viděl, vydal o tom svědectví. A jeho svědectví je pravdivé. On ví, že mluví pravdu, abyste i vy uvěřili. Neboť se to stalo, aby se naplnilo písmo. Ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě písmo praví, uvidí, koho probodli. Potom Josef z Arimatie, byl to Ježíšův učedník, ale tajný, protože se bál Židů, požádal Piláta, aby směl Ježíšovo tělo sejmout z kříže. Když Pilát k tomu dal souhlas, Josef šel a tělo sněl. Přišel také Nikodém, který kdysi navštívil Ježíše v noci a přinesl asi 100 liber směsi mirhy a aloe. Vzali Ježíšovo tělo a zabalili je s těmi vonnými látkami dolněných pláten, jak je to u Židů při pohřbu zvykem. V těch místech, kde byl Ježíš ukřižován, byla zahrada. A v ní nový hrob, v němž dosud nikdo nebyl pochován. Tam položili Ježíše, protože byl den přípravy a hrob byl blízko. První den po sobotě, když ještě byla tma, šla Marie Magdalská k hrobu a spatřila, že kámen je od hrobu odvalen. Běžela k Šimonu Petrovi a k tomu učedníkovi, kterého Ježíš miloval. Vzali pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník vstali a šli k hrobu. Oba dva běželi, ale ten druhý učedník předběhl Petra a byl u hrobu první. Sehnul se a viděl tam ležet hliněná plátna, ale dovnitř nevešel. Po něm přišel Šimon Petr a vešel do hrobu. Uviděl tam ležet lněná plátna, ale šátek, jímž ovázali Ježíšovu hlavu, neležel mezi plátny, nýbrž byl svinut na jiném místě. Potom vešel dovnitř i ten druhý učedník, který přišel k hrobu dřív. Spatřil vše a uvěřil. Dosud totiž nevěděli, že podle písma musí vstát z mrtvých. Oba učedníci se pak vrátili domů. Ale Marie stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a
spatřila dva anděly v bílém rouchu sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo. Jednoho u hlavy a druhého u nohou. Otázali se Marie, proč pláčeš? Odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše. Ale nepoznala, že je to on. Ženo, proč pláčeš? Koho hledáš? V domnění, že je to zahradník, mu odpověděla. Pane, jestli si ho odnesl, řekni mi, kam si ho položil a já pro něj půjdu. Marie. Zvolala hebrejsky. Rabuni. To znamená mistře. Nedotýkej se mne. Dosud jsem nevystoupil k otci. Ale dík mým bratřím a pověsím vystupuji k otci svému i otci vašemu. K Bohu svému i Bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim, viděla jsem pána a toto mi řekl. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před Židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš, postavil se uprostřed nich a řekl. Pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili pána. Ježíš jim znovu řekl. Pokoj vám. Jako mne poslal otec, já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl. Přijměte Ducha Svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, odpuštěny nejsou. Tomáš, jinak Didymos, jeden z 12 učedníků, nebyl s nimi, když Ježíš přišel. Ostatní učedníci mu řekli, viděli jsme pána. Dokud neuvidím na jeho rukou stopy po hřebech a dokud nevložím do nich svůj prst a svou ruku do rány v jeho boku, neuvěřím. Osmého dne potom byli učedníci opět uvnitř a Tomáš s nimi. Ač byly dveře zavřeny, Ježíš přišel, postavil se doprostřed a řekl. Pokoj vám, polož sem prst a hle mé ruce. A vlož svou ruku do rány v mém boku. A už nepochybuj, ale věř. Můj pán a můj Bůh. Proto věříš, že jsi mě viděl. Blahoslavení, kteří neviděli a uvěřili. Ještě mnoho jiných znamení učinil Ježíš před očima učedníků a ta nejsou zapsána v této knize. Tato však zapsána jsou, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věříce měli život v jeho jménu. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiackého. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a ještě dva z jeho učedníků.
Šimon Petr jim řekl. Jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď. Té noci však nic neulovili. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Děti, nemáte něco k jídlu? Nemáme! Hoďte síť na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili síť. A nemohli ji ani utáhnout pro množství ryb. Onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi. To je pán. Jakmile Šimon Petr uslyšel, že je to pán, přehodil si plášť, byl totiž svlečen, a skočil do vody. Ostatní učedníci přijeli na lodi. Nebyli daleko od břehu, jen asi 200 loket, a táhli za sebou síť s rybami. Když vstoupili na břeh, spatřili ohniště a na něm rybu a chléb. Přineste několik ryb, co jste chytili. Šimon Petr šel a vytáhl na břeh síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153. A ač jich bylo tolik, síť se neprotrhla. Pojďte jíst. A nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi? Věděli, že je to pán. Ježíš šel, vzal chléb a dával jim. Stejně i rybu. To se již po třetí zjevil učedníkům po svém vzkříšení. Když pojedli, zeptal se Ježíš Šimona Petra. Šimone, synu Janův, miluješ mne víc než ti zde? Ano, pane. Ty víš, že tě mám rád. Pas mé beránky. Zeptal se ho podruhé. Šimone, synu Janův, miluješ mne? Ano, pane. Ty víš, že tě mám rád. Buď pastýřem mých ovcí. Zeptal se ho potřetí. Šimone, synu Janův, máš mne rád? Petr se zarmoutil nad tím, že se ho potřetí zeptal, má-li ho rád. Odpověděl mu. Pane, ty víš všecko. Ty víš, že tě mám rád. Ježíš mu řekl. Pasme. Amen, amen, pravím tobě. Když jsi byl mladší, sám se zpřepásával a chodil, kam jsi chtěl. Ale až zestárneš, stáhneš ruce a jiný tě přepáše a povede, kam nechceš. To řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí Petr oslaví Boha. A po těch slovech dodal. Následuj mě. Petr se obrátil a spatřil, že za nimi jde učedník, kterého Ježíš miloval. Ten, který se ho při večeři otázal, pane, kdo tě zrazuje? Když ho Petr spatřil, řekl Ježíšovi. Pane, a co bude s ním? Chci
chci-li, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, není to tvá věc. Ty mne následuj. Mezi bratřími se to slovo rozšířilo a říkalo se, že onen učedník nezemře. Ježíš však neřekl, že nezemře. Nýbrž, chci-li, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, není to tvá věc. To je ten učedník, který vydává svědectví o těchto věcech a který je zapsal. A my víme, že jeho svědectví je pravdivé. Je ještě mnoho jiného, co Ježíš učinil. Kdyby se mělo všechno dopodrobna vypsat, myslím, že by celý svět neměl dost místa pro knihy o tom napsané. V českém znění účinkovali Petr Lněnička, Jan Šťastný, Libor Hruška, Tomáš Racek, Pavel Vondra, Marek Holý, Petra Tišnovská, Ivo Hrbáč, Bohuslav Kalva, Svatopluk Šuler, Jiří Čapka, Jan Šimik, Jiří Krejčí, Vilém Udatný, Libor Terš, Radka Malá, Anna Kotlíková, Terezie Tišnovská. Spolupracovali Alena Kyralová, Michal Balcar, Michal Drobný a Alice Hurichová. Scénář podle českého ekumenického překladu Bible. České znění pro Studio Náděj vyrobila DV Agentura.